jsem Šuvrejka a dneska to je Šuvrejko z Minecraftu. Dneska tady máme další pokračování z Monsters of the Ice mapy, kde momentálně nevím dneska, co se bude sakra dít, protože minule jsme porazili tu podělanou kudlanku a hodně jsem zvědavej, co a jak dál budeme teda opravovat. Ještě furt nemáme podle mě ty generátory všechny opravený, takže jsem hodně zvědavej, co se stane, až to teda všechno zapneme. A jako všechno to nahodíme, jako co se tam v podstatě stane, jestli potom teprve bude mít nějaký další typ monstra, ještě další jako k vidění, nebo jako jak. Vůbec nevím, se hodně to zvědavej, pokud se obavěli, kolik byte se hodit like, klasicky, když teď bude 800 likeů, bude to vážně paráda a jdeme se pořádně do toho vrhnout. Jdeme se teda nejdřív ale dostat samozřejmě domů, protože musíme se samozřejmě nejdřív dostat tam, kde jsme předtím teda jako byli, do té naší základny, že jo. Jenom teďka to koukám, ty krásy, jak se tam ale dostaneme, hej, no. Halo? Kudy? Kudy si to mám dostat do háje? Možná tudy? Mám jít po té vodě? Asi po tom ledu předpokládám, jakože jezdit jako moc jako nemám, ne? Teda aspoň já v to doufám, ale dobrý. Tak asi takhle v pohodě, já pojedu asi tudy. Pojedeme doma takhle tudy a počkej, možná můžeme teda přeskakovat, bychom to asi měli, předpokládám. Dobrý, já jsem asi degeš, protože takhle tady jedu jak... Fakt jak naprostej dement, tady jedu. Dobré, tudy, hele, tady máme nějaký dokonce věci, které můžeme samozřejmě si sebrat, díky, nice, dejme to. Hele, a další věci tady máme, počkej, tohle si vezmeme, díky. A tady máme samozřejmě naší krásnou věc, kterou si můžeme taky sebrat, tak, díky moc. Tohle taky vezmu. Super, aspoň si budeme moc upgradenout samozřejmě nějaký další věci, co tam budeme mít. Co je tohleto? Vypadá to jak generátor. Activate heater, aha. To je heater. Oh, to je hrozně nice, ty kráso. To je hrozně parádní, jak to je takhle udělaný, jak to je naanimovaný nebo natexturovaný. Prostě víte, co mám na mysli. Hele, prvé prostě asi pěš, jo, protože to vidím, bylo to jste asi víte na stejno. A v podstatě tady máme naší základnu. Tady máme lávu dokonce, ty kráso, okej. Okay. Dobrý, jsme teda konečně na naší základně zpátky a zajdeme teda dovnitř. Hodně jsem zvědavý, tady máme naši psíky. Nice, okej, okay, vlezeme tady dovnitř, půjdeme sem. Půjdeme hezky dolů, zase jako minule a... Dobrý, už jsem tady. Tak co? Co jsi tady pro nás připravila, Sašo? Welcome back! I just saw the mantis in the containment unit. She's so pretty. I can't even do my nails that color. Sasha, we still have one last generator to turn on. Forget our nails. As soon as it's on, we can begin extracting the energy. I'm having a little trouble opening the third wing. Would you come meet me by the door? Okay. Prejže má problém s otevřením třetích dveří. To by bylo celkem zajímavý. Ok, jabčky, máme teda za ním zajít. Help, ale remove the containment security measures in front of the restricted wing. Dobře, máme tam teda zajít. Restricted wing, to bude tady někde určitě v tom ABC, určitě na 100%, ale ještě... Dobře, už jsem to tady nějak zapl, to jsem nechtěl ani. Já jsem si chtěl nejdřív ještě upgradenout teda ten armor, anebo možná ten armor by byl dobrý, kdyby jsme si trošičku vylepšili, že jo. Počkej, co tady teda všechno máme? Já se rychle radši kouknu, co tady teda všechno máme, jako co můžeme teda použít. Máme tady tohle, tohle. To vůbec třeba jako nepotřebujeme podle mě, tady Ice Night Tiger Claw. Prismatis Shell Fragment, ani nevím k čemu jako vůbec jako bude, hej. Furt nemluvte tady na mě, to je hrozný, já pak nevím co říkám, hej ani. Potřebujeme 12, 6, 12, což je teda pěkně na prd, a 4. Což bychom se v podstatě mohli udělat, ale nemůžeme to kvůli tomu, že to nemáme. Tak to je pěkně na prd. V tom případě půjdeme si spíš upgradenout asi ty věci, které vám můžeme útočit. To je tady, Weapon Station, což bychom mohli udělat tady. Jsem zvědavý, co si teda budeme moci tady teďko dát. Jasně, tohoto teda už máme upgradenutý, takže paráda. Kolik potřebujeme teďko? 8, takže, hele, to je akorát. Jeden nám krásně zbyl a ještě potřebujeme tady tyhle, těch potřebujeme 12, máme jich 16, paráda. Úžasný. Tak máme další upgrade, aspoň teda na meč v podstatě, jo. Nice. Sekerka? Wow.
Paráda. Kamenej krumpáč a diamantový meč máme. Nádhera. A to je v podstatě úplně všechno, co tak momentálně teďko koukám. Tady už v podstatě nemůžeme upgradeovat vůbec nic, protože tam už nahoře vůbec nic není. Nebo... Ne, nejde nic. Já jsem si myslel, jestli náhodou, kdyby náhodou tam třeba něco bylo, ale ne, nejde tam vůbec nic, takže... Paráda! Dobrý, takže v tom případě můžeme teďko ty všechny věci, co teďko ještě máme u sebe, tam naházet tady do tohohle armor stationu, aby jsme si teda mohli ještě potom upgradenout ještě armor. A... toho nedosáhneme, což je pěkně na prd. Tady taky nedosáhnu. Škoda, kousíček nám schází. No, nevadí. Dobře, ale máme teda samozřejmě tady toto diamantové meč, který se krásně dneska využijem. Tak jo, jdeme teda do toho Wingu ABC. A myslím si, že teďko momentálně bychom měli jít do nějakých teda té třetí věří, že Restricted Wing, jo, to je tady tím tím směrem, ok. Je to tím tím směrem, doufám. Počkej, jo, tady už se teda to nějak rozšiřuje. Ačko a Cčko. Tady jsme teda ještě vůbec nebyli. Takže jdeme teda za Alanem, kde? You see, the problem is that there are extra security measures on this door. It seems that you need two people to open it, using the exact same sequence at the same time. Unfortunately, Sasha won't be able to help because her nails are drying. So we'll need to do it. If you can get up into that control room, I'll give you instructions. Jasně, protože Sasha to nemůže zmáčknout za něj, kvůli tomu, že má nechtíky, chápeme, prostě ženská. No nicméně, my sem teda ale zajdem, počkejte, jenom tady kouknu se sem, nemůžu tam vyskočit, tudy nemůžu, bohužel. To mi taky nepomůže, tak nic, tak dobře, takže musíme tady být přes tohleto, tady jako krásně přes toho, co tam přejdem. Tudy, sem, a už tam budem, otevři to, nice. A co tady? Máme exit, jasně. A jo, jsme tady. Nice. Okay. On the wall, you should see an assortment of labeled controls. When I say go, I want you to flip the switch labeled high pass stabilization remover. Ready? One. Okay. Two, three. Go. Je to tam. I was sure that would happen. Wait. Did you hear something move? No, that was the wrong one. Right, next try. We'll try two switches. Yes, two should work. On my mark, flip the switches labeled overhead contortion unraveler and kinetic displacement unit. Ready? Okay. Get that data. Two, three. No, sorry. One, two, three. Go. Okay. At the hotel. Oh, rat, and confound this place and its silly precautions. Just flip them all until something happens. Do it. Mám všechno prostě flipnout, protože nic nefunguje, tak tady uděláme teda všechno. Ještě tohle a tohle. Už to funguje. Oh, how exciting. Otvírá se to. What now? Blimey, this is not a good... Okay, I'm okay. Dobře. Hold on, that's another door. Tak kolik těch dveří tam je? What's going on? Kolik těch dveří, kámo? Why do you need four doors? Čtvery dveře? Oh, right, there we go. Well, that's that. I wonder why Ivan went through all this, especially placing the opening on the outside. Perhaps it was a containment. I'll do some digging while you go in and turn on that generator. We'll radio you if we find anything interesting. Good luck. Okay, lidi, já mám takový dojem, že tam evidentně bude zavřena nějaká obří příšera, protože čtvery dveře? Sakra, co by mělo držet čtvery dveře? Na 100% tam bude nějaká obří příšera, kterou budeme muset zabít, aby jsme mohli nahodit ten generátor. To bude hodně zajímavý. Takže máme tam momentálně jít, aby jsme nahodili generátor, což já si myslím, že na 100% nedopadne dobře. No, ale okej, okay, jdeme teda dál. Jdeme dál. Ajaj, zombáku, nazdar. Okej. Nice, už ji dáváme na jeden hit, nice. To se mi krásně líbí. To co sakra je? To co sakra je, kámo? Kde
nějaký obří, ne? Nebo se zvětšuje? Nějaká rostlina? Co to sakra boha? Vypadněte! Silverfishky podělaný. To můžeme teda zničit. Dobrý, jsem rád, že už můžeme dát teda ten jeden hit, takže aspoň něco. Pojď, dobrý, paráda. Něco jiného, co bychom tady teda mohli ještě najít třeba v těch sprchách, to jsou sprchy, podle mě doufám, aspoň to. Co třeba tohle, to je nějaký počítač, nebo? Asi jo, hej. Tady máme zombáka, takže ho zabijem. Nice. A nějaký bonus tady, jakýhle umyvadlo, tak nic. Koukneme dál, co máme tady? OK, nějaký pokračování, takže se ještě vrátíme, ještě půjdeme sem. Co najdeme tady? Jasně, zombáka. Dobrý, zombáka jsme zabili. Ze zombáka zase vypadávají tyhle ty potvůrky, to je klasika, jak minulá. Ty tady vypadá, jak nemá to oko, ne, hej. Fuj, to je pěkný hnus, jo. Dobré, tady nic. A tady jsou tyhle ty potvory, ty tam necháme hezky zavřený. A nahoře to vypadá... Hej, hustý, jak to můžete vidět, hej. Můžete takhle hezky na ně koukat ze zhora. Dobrý, hele, jdeme teda dál, jdeme dál, jdeme dál. Paráda. Já jen doufám, že nebudu muset být tamhle, zase tam ta příšerka, která něco střílí. Tady máme koš, ok, mám tady zombáky další. Z té se divím, že ten Alan se nediví, že jsou tady ty zombáci, ty krása. To se fakt divím, že ten Alan, Alanovi to je totálně jedno, že tady jsou zombíci. Je to fakt divný, že Alanovi to je jedno, hele, počkej. Tady to si teda vezmem. Další audiolog máme. Too many curves for anything mechanic. These can't be warholes. These are tunnels. Seal off entrance and containment advised. I repeat, immediate sealing and containment of restricted wing advised. This is no machine. This is a monster. Okay. Hey, slyšeli jste to? Prej, prostě fakt je tam nějaká příšera, já jsem to říkal správně, lidi. Tady bude zavřena nějaká příšera, proto mě to mělo takhle ty čtyři proto to mělo čtyři dveře, protože to bude nějaká obří příšera. Slyšeli jste to? Někdy by tam bouchaly nějaký dveře? WTF? Před chvilkou jsem to slyšel. Mám se dostat sem nahoru? Nebo můžu se tam dostat vůbec? Ještě další parchanti zase. Dobrý. Budeme muset jít asi tam, předpokládám. Nebo tady tu dolů můžem? Asi jo. Jdeme schválně tady dolů, tady se můžeme repairnout. Paráda, díky. Vidíme, co tady budeme mít dál. Ježíš má zase tady tohleto. Takže tohleto hezky zničíme. Dobroš. To bychom měli. Co musíme udělat pro to? My musíme jít tamhle nahoru, jasně. My si tady musíme spavnout asi nějakou věc, kterou teda potom tam s ní budeme asi operovat. Jenže nejdřív musíme zabít ty zombáky. Takže paráda, pojď. Zombáci jsou mrtví, tady nahoře máme samozřejmě toho parchanta. Dobrý, to bychom měli. Zase další cápek, jako vážně, cápek. Tyhle ty parchanti. Tady tudy se nemůžeme dostat dál. Něco, co bych tu tady měl asi už evidentně ne, jdeme sem. Zombák, pojď sem. Zombák, z kterého teda vypadávají. To je ty malinkatý parchanti, sem se taky musíme potom dostat. Kde lidi, já tady začínám trošičku jako ztrácet, ale hele, tamto si můžeme teda sestřelit. Takže to si hezky sestřelíme. Aby jsme tam s tím teda mohli nějak operovat. Paráda. Není tam ještě jeden, ne, není tam žádný už, takže OK. A tohoto si samozřejmě vezmem. Něco jsme si asi otevřeli. Jaj, ale tohoto se mi teda nelíbí, hej. Tohoto není dobrý. Co teď? Tohle asi takhle nebude moc být. To udělám asi jednoduše. No, a můžu to nějak odstřelit třeba? Tak ne, ještě jednou. Škoda. Ty, jak to mám udělat, lidi? Počkej, třeba takhle? Já si takhle dám na roh. A jenom to odstřelím z rohu, když budu tady.
Trefím se? To je jen tak škoda. To je, jak to mám udělat, lidi? Počkej, to musíme nějak udělat. Ještě kousek. Nice. Teď by to možná šlo. Yes! Podařilo se to. Jenže nevím momentálně, jestli to je správně. Jo, tady to je správně určitě. Jo, já vím, teďko půjdeme tam dolů, tam to necháme taky ten barel. Ten ho tam dáme. A pak už to bude fungovat tam, takže už budeme moci jít dál, si myslím. Takže teďko ten barel musíme dát sem tady na to. Mhm. Počkej, hop. Yes. Tady se nám to odemklo. Takže paráda. Tady budu nějakou další věc, další knížka, paráda. A tady jo, tady jsme si mohli mohli dát tady tohleto, jasně. No, půjdeme teda nahoru. A budeme pokračovat dál. Zase zombák nějaký? Slyšel jsem zombáka zase nějakýho? Hele, už to tady je odemknutý, paráda. And I can't find what drawbar means anywhere, so be careful. No, you didn't hold the button. Oh, we can see you're getting close to the generator. We're expecting some kind of dangerous creature, considering the containment measures, but we can't find anything. There's plenty of notes detailing the containment of Drugar, but we don't know what Drugar is. So be extra careful. Alan out. Over. Over. Drugar? Prej tam je nějaký monstrum, který se jmenuje Drugar. Tak to bude celkem zajímavý, lidi. Nebo takhle, očekávají, že tam bude nějaký monstrum, který se bude jmenovat Drugar. Ale, dobře, mám tady ještě zombáka, nebo jsem vám chtěl říct ještě, co tady jsem viděl. Šuštěná to tady je obří mamut v tom zmrzlej. A co je tady v tom to nějaká ryba? To je hustý. To se mi líbí, ty krásy, takovýhle detailíčky. Dobrý, zabijeme tady další zombáky. Fakt jako je dobrý, že jsem si takhle asi připravil ten diamantový meč na tuhle tu misi, protože krásně se hodí na tuhle tu finále, v podstatě, jestli to je teda dneska finále, nebo já nevím. Tady máme heater, jasně, další heater, já budu muset jít tady tudy. Půjdeme nahoru. A nevím, co tady dál. Počkej, tady máme další dotávka zase. Zase tady budou, už má se zmrzlej, koukám. Tebe si zabiju, dobrý. Musíme tady dát pryč tohle. Počkej, to budu se asi odstřelit, co? Nebo taky ne. Počkej, vej, to budu to muset odstřelovat, určitě. Ještě? Že by už? Ne. Podělal jsem to, ty kráso. No to nesmí spadnout na zem, jasně, já už to chápu, hej. Jsem právě nevěděl, jako, jak to myslej, ty krása tady, hele. Bum! Nice, a teď musíme tahat tady. Paráda. Zase to spadlo na zem, do hajzu, zase se mi to nepodařilo. Ah, bože můj, jsem retard. Tak, počkej, ne, takhle ne. Tak, sem pojď. OK. Zatím je to v cajku, je to úplně totálně na rohu, hej. Jen tak. Dobře. Pojď. Dobrý. OK. Teďko už to v podstatě začíná jenom rovně a už to máme tam v tom. Takže pojď, teďko už se začít se trefit. A je to tam? Je to tam! A nevím, co jsme tím udělali, jenom. Odemkli jsme si tam dole něco, nebo jako jak? Možná jo, hej. Takže už máme zase ty parchanti. Jo, yes, máme to tady, takže můžeme to dát tam. Paráda. Takže pojď. Pojď, chlapče. Dáme to sem. Bariéra se nám otevřela. Paráda. Tak jo, dobrý. Dobrý, hele, jdeme sem. Tady se nám to otevřelo, to asi můžeme zabít. Díky. Activate heater, jdeme dolů. Aktivovali jsme si heater. Jdeme tam. Hezky se nám to tady rozpadne. A OK.
trošku víc se tady rozpadává. Jsem se trošku nepočítal, sakra, trošku víc vody, než jsem počítal s tím. Byl jsem nahoru radši, no. Jdej fakt víc vody, než jsem očekával. Dobrý, a to by bylo, ok, tam máme teda exit. Takže jestli tím exitem mám mít, asi předpokládám, tak se tady můžeme hezky, jo, je tady nějaký monstrum, takže musíme jít exitem. Paráda, zabili jsme ho. Budeme tady mít nějaký bonus? Nevypadá to, že by tady byl nějaký bonus, což je celkem škoda. Nevadí. Tady nic. Monstrum zase. Dobroš. A co tady dál? Mám jít tady tudy, asi předpokládám. Hello? Turns out the blast door was a containment for something. We found a diagram for a huge containment cylinder. You should be passing it right now. It doesn't say what it's sealed, but it should still be intact. Is it intact? Hello? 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 Why do you never respond when I'm talking? Is it something I said? Is this thing even on? What the fuck? OK, prej tady v tom teda byla nějaká tam nějaký monstrum drženo, a ono jim tam tuď uteklo. A mám tady nějaký drugar z Petkolar. Byl to nějaký mazlíček evidentně. Který jim utek. Tady je moc dobrý. No nevadí. OK, nevím kam teďku máme jít. Tady si asi zapneme freezenátor a tam to... What the fuck? Jo, tady ten. Předpokládám, že musím jít teda dolů, abych tam tady tohle zabil. Tohle cápka. A někam ho musíme dostat, hej. Ajaj. Vypadni. Dobroš, ještě jeden. Nebo dva tady jsou, sorry. Ještě, už to bude. Nice. Je po nich. Tak, teďko tohle dáme sem. To bysme měli. Tohle dáme tamhle. Ne, ještě ne, nikam jinam to musíme dát. Ne, jinak to musíme udělat. Teď se mi to zamknulo. Fuuu. Jak to mám udělat? Ty lidi, já vůbec nevím. Ale spíš si myslím, že půjdeme asi nahoru. Už asi vím, hej. Půjdeme tady tudy nahoru. A teď si zapneme teda ten freezenátor. A hezky teďko tady proběhnem. A teďko ho tam odstřelíme, hej. A teď se nám to odemkne. Paráda! Bariéra za náma. Hele, kašleme na to. Tady si rovnou dej repair. A jdeme dál, jo. Jdeme rovnou dál, nebudeme se zdržovat. Jsem zvědavý, jestli dneska narazíme na tu příšeru nebo ne. Kámo, co to je za zvuky? Hello? Did you hear that? It must be that darn creature again. It's thrown all my meters off balance. Perhaps it has some sort of breeding ground around here. Keep an eye out. Any more land whales this size and we'll have a lot of trouble. Don't forget to say over. Over. Já jsem se ale jak svině, jak jsem na tady nedošláp. Dobrý, tady ale dostali jsme jednoho dolů, takže paráda. Dobrý. Máme to. Teďko akorát jenom nevím, kam to máme dostat. Podle mě to budeme muset dostat někam nahoru, hej. Takže pojď, jdeme to dostat tamhle nahoru. Sem to mám dostat, ne? Myslím si, aspoň teda. Tak, sem? Doufám. Co tady? Mám něco udělat tady, hej? Co mám udělat tady, lidi? Já nevím, jak to mám udělat, hej. Tamhle nahoře jeden. Já si vím. Tam nahoře to budu muset sestřelit, hej. Takže... Bum! Dobrý, je to na tom zeleným. Tak když půjde teďko dolů. Jo, počkej, to zase se zase resetnul. Ježíš Maria. Kokos, jsem to resetnul. Tak, pojď. Dobrý.
Dobraž. A tady? Je tam nebo ne? Jo, já to musím udělat jinak. Dovídej, jsem si ho tam dal. A tady jsem to dostal do lávy. Mhm, chápu. Jo. Takže wait. Taky resetni. Když tě na to kliknu, tak co? Tam je ta červená, jaký má vypadat? OK. Když toho slezu, tak je to takhle v hajzlu. Mhm. To se mi moc nelíbí, protože to vypadá, jako kdyby to bylo pro dva. Ne, já si vím. Jo, potřebuju tady k tomu tenhle ten. Tohle tu věc. Yes. Přesně tak, jak jsem si myslel. OK, dáme to trošičku pryč. Resetnutej a resetnutej. Super. Tady to posunem. Aby to nebylo na tom. Aby to dáme na ten červený, hej. Tak, super. Teď se jdu tam na to rychle kouknout. Jak to tam vypadá? Je to na tom červeném teda? Spadlo to někam dolů? Wait. No to je... Sakra, já jsem to zase podělal. Lidi, je to trošku složitější tady teďko, tady si letím. Je to trošku složitější. Nemá to být na tom zeleným, ale ani na tom červeným, hej? Tak, to je tečko. Takže super. Tečko, když to tam vrhnu. Tak to teda se zase switchnulo. A já to můžu poslat dál. Ještě dál to pošli. Ještě dál! Jo, já to musím teďka zase vypnout, ježišmarja. Trfím se. Nice. A teďko to můžu poslat dál. Yes! Je to dole, paráda. Takže jo, to bychom měli a teďko musím dělat tady tohleto. Takže, dej to prosím tě... na to, díky. Takže je to switchnutý, můžeme to teda poslat dolů. A uvidíme co dál. Pojď. Dobře, trfil jsem to, díky. A musíme to dát někam dál, ještě. Dobrož. Mělo by to být dole? Je to dole? Jo, je to dole. Nice, ale teď to ještě dole není. Počkej, takže to musím... Teďko to dát, musím dát z toho. A... Musím vejš, ježišmarja. Ne, počkej, co? Ne, wait. Jo. What the fuck? Já jsem tam přesto nemohl střílet, hej. Ještě kousek. Až teprve teď můžu střílet? Teď je to trošičku hlavolamno. Víte co, já a hlavolamy. Známe se. OK. Dobrý, teď by to mělo být teda dole. Paráda, máme to teda dole, jenom to teda musíme dostat na ty správné místa a máme to hotové. Takže už to máme hotové, už to je hotové lidi, dáme to sem. Díky, trošku to posun jenom. Hej, nice, díky. Tohle to posuň sem, do prostředka. A tenhle ten posuneme. Až to furt fláka, hej, to je hrozný. Tohle to posuneme do prostředka taky. Tak, dostaňte tam nahoru. To dáme na tu stranu, hej. Je to tam. Dostali jsme se do exitu dál. Už najdeme ten generátor, nebo ne? Open door. Dobře. Mám tady nějakou zimní oblast. Nevím, kam jsme se to sakra dostali, ty kráso, ale máme tady podle mě... Ne, to je generátor! Nice! Našli jsme generátor, lidi! Já jsem si teda myslel, že tady teda bude ještě boss. Evidentně tady boss dneska nebude. Jak to teda tak vypadá? Fantastic work! All the generators are back online and the base is fully operational. We can begin work on the methane extractor in no time. Lucky we didn't run into that massive land whale, or whatever it was. Make your way back and we can celebrate. No.
A já mám blbej lidi dojem, že tady bude nějaká ta příšera. Protože to nevypadá moc dobře. Ale to si necháme na příště, protože myslím si, že máme se na co těšit. Doufám, že vám líbilo, pokud like. My se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování z té mapy, protože tato mapa dnešní díl byl fakt dlouhej, tak to nechci zase moc nějak se natahovat. Takže asi tak, uvidíme se někdy příště a se mějte. Tak jo, čus.